A opravdu mám radost, že jsem tady. Říká se to tak, že když někam přijdete, máme takovou frázi, mám radost, že jsem mezi vámi. Zvykli jsme si na tomhle světě používat takovéto fráze a nikdy nad nimi nepřemýšlet. Říct si někomu, mám radost, že jsem tady jenom proto, že se to tak říká, nebo proto, aby se neřeklo. Ale já bych rád, abychom opravdu si v téhle době uvědomili, že být někde a dostat tu příležitost a mít tu milost, otevřít Bibli tam či onde, je opravdu veliká boží milost, která se nenaskytuje každému a která má také i ona své hranice. My jsme dostali tu milou příležitost před rokem být ve Smilovicích na X-Campu, na tom zahajovacím večeru. A i když jsem vůbec netušil, že nějaké Smilovice existují na druhém konci republiky, prožili jsme tam krásný požehnaný večer. Poprvé jsem v České republice kázal 600 lidí, to se tak nevidí. A teď nám Pán Bůh dal tu milost, že tam strávíme celý týden. Proto jsme na cestě dnes, protože dnes od 4:30 začíná moje služba tam mladým, ale nejenom mladým lidem. Dostal jsem téma, že příchod Pána Ježíše Krista bude jako za dnu Noé, a tak bude před mnou jeden týden, ve kterém se budu chtít z boží milosti dívat do písma, zjistit, co v té době Noého bylo tak zvláštního, že to budeme pozorovat i v těchto dnech. A já vlastně, že jsem byl donucený se podívat do Bible tímhle směrem, jsem zjistil věci, které bych možná ani jinak nezjistil, protože některé věci zjistíme, až když jsme donuceni. Zjistil jsem, že opravdu boží milost je tak veliká, že i v této době, podobně jako za dnu Noé, Bůh je milostiv v člověku, Bůh k němu mluví a vůbec dává mu tak úžasné příležitosti, které by jinak nedostal. A tak jsem rád i za tuto příležitost, že tady mohu být. Přijeli jsme takto s předstihem, protože ať jsem počítal, jak jsem počítal, chtěl jsem po dnešním kázání v Aši vyrazit, ale nedalo se to, abych na 4:00 byl ve Smilovicích. A tak jsem já rád za příležitost být tady s vámi, protože mám takovou naději, že po tomto kázání to do Smilovic stihnu. A tak si přeju, aby Pán Ježíš požehnal i toto shromáždění, i ty, které jsou před námi. Přivážíme vám srdečné pozdravy z Aše. I když jste kus dál od nás, někteří z vás znají Kroměříž, znají některé, možná z těch, kteří tu byli, ale taky, kteří tu jsou. A tak vás, bratři a sestry, srdečně pozdravuji. Ale co by to bylo, kdyby jsme si vyřídili jenom i pozdravy člověk od člověka a neměli tady ten pozdrav od živého Boha, který byl, je a zůstane na věky. My bychom se pozdravili, možná bychom to ani upřímně nemysleli a za chvíli bychom na to zapomněli. Máme před sebou ale Boží slovo. Je to pozdrav od živého Boha. A jak už jsme v písni slíbili, my nastavíme ten kalich, aby Pán ho nalil, a věřím, že z upřímných srdcí. Budeme číst z Božího slova jeden jediný verš. A to z Markova evangelia ze 7. kapitoly, verš 24. Já bych vás poprosil, pojďme, vzdáme úctu čtenému Božímu slovu tím, že povstaneme. Z Markova evangelia ze 7. kapitoly budu číst verš 24., nad kterým bych se spolu s vámi dnes zamyslel. Vstal, je zde míněn Pán Ježíš, a odešel odtud do končin Týrských. Vešel do jednoho domu a nechtěl, aby o tom někdo věděl. Nemohlo se to však utajit. Tolik čtení z Bible, budeme se modlit. Otče nebeský, ve jménu Pána Ježíše Krista. Jsme přítomní na tomhle místě a očekáváme, jak jinak než na tvé požehnání. Jinak bychom tu ztráceli čas. A tak tě prosíme, požehnej prosím toto setkání tvého lidu.
A dej, ať Duch tvůj svatý prochází našimi řadami. Ty znáš naše nedostatky, znáš naše potřeby. A my věříme, že nám vyjdeš vstříc. A že Duch tvůj svatý neodejde s prázdnou, ale že před tvou tvář postaví naši poslušnost, která zareaguje na slovo, které nám i dnes chceš vyřídit. Děkuji ti za každého, kdo je na tomhle místě a prosím o soustředěnou mysl a o poslušné srdce všech nás. Amen. Prosím, zaujměte místo. Možná si říkáte, proč jenom jeden jediný verš? Jako věřící máme někdy pocit, že čím více toho přečteme před kázáním, že tím více budeme obohaceni. Ale víte, nám se často stává, že právě když čteme velké pasáže, že nám unikají věci, že si nevšímáme toho, co Bůh vložil možná do té jedné větičky. A tak jsem si zamiloval v poslední době jednotlivé verše, ve kterých je opravdu skryto bohatství, které častokrát velmi rychle procházíme, bez abychom si všimli významu, které mají pro náš život. Jednou z těch informací, kterou častokrát přecházíme, je i věta, na kterou jsme narazili v tomhle 24. verši z Markova evangelia. Četli jsme tady, že Pán Ježíš jednoho dne při své službě se uchýlil do tyrských končin a vešel do jednoho domu s přáním, aby se to nikdo nedozvěděl. Vnímejte, bylo to přání Ježíše Krista vstoupit do tohoto domu, aby nikdo to nezjistil. Důvod nám je všem dobře znám. Víte, nejednou Pán Ježíš byl totiž tak unaven, že si potřeboval odpočinout. Ano, i Boží syn, když vlastnil toto tělo, které máte vy a já, přišel do určitého bodu, kdy chtěl vstoupit někam, zavřít za sebou dveře a být na chviličku sám. Víme o něm, že lidé ho někdy natolik zaměstnávali, že neměl čas, aby pojedl kousek chleba. Však známe ten oddíl, kdy jeho matka a bratři přišli, protože si řekli, náš syn, váš bratr nemá čas se najíst. My ho musíme vysvobodit ze spáru těch, kteří mu chtějí stále naslouchat. Dokonce v jednom dní, kdy se rozhodl s učedníkama odejít na pusté místo a je tam řečeno, aby si trochu odpočinuli, ne hodně, ale aspoň trochu, se stalo, že jakmile se vylodili na tom pustém místě, nechtěli věřit svým očím. Bible říká, že lidé se o tom dozvěděli a než oni přejeli na druhý břeh, tak lidé, říká Marek, už ho tam čekali. A to z důvodu, aby slyšeli opět to, co jim chce říct. Pak nacházíme místa v Bibli, kdy zakazuje svým učedníkům, aby o něm hovořili veřejně. Z důvodu, aby se neunáhlilo jeho dílo na téhle zemi. Stejně tak v dnešním oddíle je zřejmé, že Ježíš vešel do jednoho domu s přáním, aby se to nikdo na tomhle světě nedověděl. Do té chvíle snad nic zvláštního pro čtenáře Bible. Ale všimněte si, co je psáno dál. Nemohlo se to však utajit. Nemohlo se. I když Ježíš Kristus na tomhle světě chtěl na chviličku být sám, Bible říká, nemohlo se to utajit. Neměl šanci. A právě tohle je věta, která mi nedala klid a motivovala mě k dnešnímu kázání. Vešel do domu, nechtěl, aby to někdo věděl, ale nemohlo se to utajit. I když Pán Ježíš v těle člověka si to moc přál, nedalo se. Dokonce i když přikazoval těm, kteří to věděli, aby neprozradili, nedalo se to. Proto dnešní kázání nese název Pána Ježíše Krista. Neschováš. Protože se to nedá. Ježíš Kristus v ničem a v nikom. Na tomhle světě, na téhle planetě, pod tímhle sluncem, nemůže být schován.
Nepodařilo se to nikomu ani ve chvíli, když se Pán Ježíš narodil. I když nikdo nic nevěděl, Pán Ježíš před sebou netroubil tuto zprávu. Ďábel si dal obrovskou práci s tím, aby se o jeho narození nikdo nedozvěděl. Zpracoval to tak, aby ho nikdo nepřijal. Docílil toho, že se nenarodil v chrámě, aby se to všichni dozvěděli. Sliboval si o tom, že stěny chléva nepromluví. Bůh to udělal tak, že promluvila hvězda na nebi a také nebeské bytosti zázračným způsobem na betlémských nivách. Nepodařilo se to nikomu ani při jeho křtu, i když si to ďábel moc přál. Bible říká, že ve chvíli, kdy Jan křtil u Jordánu, pojednou spatřil Ježíše, jak k němu přichází. Jako jeden z ostatních. Nebyl nijak zvlášť oblečený, ale Jan, když ho viděl, v tu chvíli přerušil kázání, přerušil křest a zvolal: hle beránek Boží, který snímá hříchy světa. A po samotném křtu Pán Ježíše, když si ďábel přál, aby co nejrychleji zmizel ze scény a aby ho už nikdo neviděl, tak tam čteme zvláštní slovo. Otevřela se nebesa. Vnímejte, ve chvíli, kdy ďábel si řekl: běž co nejdřív z té vody, ať tě nikdo tady nezaregistruje. Otevřela se nebesa a zazněl hlas: toto je můj milovaný syn. Já se v něm nalezl zalíbení. A aby toho bylo málo, Duch Boží v podobě holubice na něj se stoupil z nebe. Vnímejte, pro ty, kteří by to snad chtěli přeslechnout, ten hlas, tak přišel viditelný způsob. Nepodařilo se to ani při jeho službě. Dnešní text nám je to důkazem. Přál si to, aby byl na chvíli mimo dění, ale nepodařilo se to. 25. verš říká, že nějaká pohanská žena, jejíž dcerka měla nečistého ducha, se o tom dověděla, přišla do toho domu za Ježíšem a padla před něho na kolena s přáním, aby jí pomohl. Ježíš říká, ať to nikdo nezjistí, že jsem tady, a nějaká pohanská žena se to dozví a přijde za ní. A stejně tak Ježíš nemohl být uschován ani v době smrti. Když slunce skrylo svou tvář, uprostřed dne nastala tma, lidé strachy utíkali od kříže pryč, Ježíš nemohl být skryt. Čteme tam, že zemětřesení, které nastalo, způsobilo to, že pukaly skály, opona v chrámě se roztrhla v půli a dokonce někteří byli vzkříšeni z mrtvých. Stejně tak Ježíš nedokázal tento svět skryt ani pohřbem. I přesto, že na jeho hrob navalili obrovský kámen, nasadili pořádnou pečeť, římští vojáci stáli u vchodu do hrobu ozbrojení s přáním, ať to nikdo nezjistí. Čteme tam, že přišel anděl z nebe, odvalil všechny ďáblovy snahy, všechno to kapitulovalo a Ježíš povstal. V jednu chvíli stál u hrobu, vnímejte, u svého hrobu, a ženám, kteří tam přišli, říká: buďte pozdraveni. Nikomu se to nepodařilo utajit. Svět se o to snažil, ďábel se o to snažil. Ale Ježíše Krista na tomhle světě nemohl schovat. Proto otázka, která mě zaměstnává v tuto chvíli, zní: a co dnes? Může Pán Ježíš Kristus být skryt? Ve světě, ve kterém žijeme, se zdá, že Pán Ježíš je schovaný. Lidé kolem nás říkají: kde vůbec vidíte Boha? Vždyť on tu není. A my někdy jako věřící lidé podlehneme té skepsi a říkáme si: a má to vůbec smysl? Vždyť my Pána Ježíše Krista chceme nějak dostat do podvědomí lidí, ale ono to nejde. Nikdo o něj nestojí. A tak bych sebe i vás, bratři a sestry, tady v Kroměříži chtěl povzbudit, že to má smysl. Protože i když svět a ďábel nám říká, že Ježíš Kristus je schovaný a že ho není možné vyzvednout a dát lidem, chci vám říct na základě písma, že to je obráceně. Ježíše Krista nelze schovat. To je ten problém a to je to, čeho se ďábel bojí. Vzpomínám si před lety ve svém civilním zaměstnání, jsem jezdil v jedné firmě jako řidič na vysokozdvižném vozíku a když jsem měl volné chvíle, tak jsem si krátil čtením a jednou mě přistihla mistrová, jak mám na volantu knížku. Z nenadání přistoupila, jsem tak byl do toho začten, a položila mi otázku:
Co to čtete? Asi víte, jak se lekne člověk, který by měl v tu chvíli pracovat. A tak jsem mi podal a tam byl název Boha nelze vyhnat. Vzala ji do ruky, přečetla název a rychleji odhodila na volant, že jsem se lekl ještě víc. Měl jsem pocit, že sáhla na rozpálenou žehličku a říká brr. Říká, co pak se stalo? A on říká, ta knížka má pravdu. Říká, v čem? Říká, víte, já s Bohem nechci mít nic společného. Ale nějak ho ze sebe nemůžu vyhnat. Už spoustu let se snažím ho ze sebe dostat. On se mi tam stále nějak dostává. V tomto duchu mluví dnešní 24. verš. Nemohlo se to utajit. Nemohlo se utajit to, že Ježíš Kristus byl přítomen v onom domě. Možná si říkáte v tuhle chvíli, my se tady scházíme, nikdo to nestojí. Možná si říkáte, škoda, že o tom nikdo neví. Chci vám na místě Kristově říct, že se to nemůže utajit. Toto světelko, které tady svítí, je světelkem ve tmě. Je to světlo nahoře. Je to ta sůl, která dává smysl lidskému životu a nemůže se to utajit. I když nám se to někdy zdá, i když ďábel nás k tomu vede, abychom to takhle vnímali. Nedá se to utajit. Bůh si dělá i skrze vás svoji práci. I když byste chtěli trošku víc, i když bychom chtěli, aby to bylo trochu nějak jinak. Pro lidé kolem se to nedá utajit. Dovolte mi proto, abych před vás v tomhle duchu předložil takový 3 hlavní důkazy dnešního kázání týkající se této pravdy v dnešních dnech. Ta první je, že Pán Ježíš Kristus nemůže být schován před těmi, kteří ho v této době hledají. Aniž by o tom možná věděli. Nemůže být utajen před těmi, kteří ho hledají. Znovu zdůrazňuji, přes veškerou dnešní velmi intenzivní ďáblovou snahu, aby Ježíš Kristus nebyl objeven. Víte, myslím si, že ďábel nevyvíjí větší snahu v dnešní době, než právě v této oblasti, jako je tato. Aby lidé nebyli vpuštěni do Boží blízkosti. Dělá všechno možné proto. I v srdcích těch, kteří možná v sobotu zatouží se přijít podívat a poslechnout Boží slovo. Ďábel dělá všechno možné, aby lidé nepřišli do Boží blízkosti. Stejně tak i v životech věřících, nebo už téměř věřících, kteří by si přáli přijít blíž. Ďábel dělá všechno proto. Však to znáte, teď mě bolí nožička, teď ručička, teď hlavička. Vždycky něco. Ďábel dělá všechno proto, aby lidé nepřišli do Boží blízkosti s přáním držet Krista schovaného před člověkem. Ale já vám chci znovu říct, Pán Ježíš Kristus, i kdyby si to přál, nemůže být utajen před těmi, kteří ho v této době hledají. Ďábel investuje obrovské prostředky do toho, aby i v naší zemi ateismus dosahoval potřebného vrcholu a Boží dílo, aby bylo zatlačeno do pozadí. Snaží se, aby lidé nepociťovali zájem po Bohu. Aby se k němu nemodlili. Aby vždycky byl někdo, kdo jim pomůže. Mimo Boží moc. Ďábel se snaží, aby lidé v dnešní době si vystačili se svou lidskou moudrostí. Proto také i ta touha po jednom titulu za druhý. Vystačit si bez Boha za každou cenu. Ďábel dělá všechno proto, aby posílil lidské sebevědomí, které vyvinul už na počátku u Evy v ráji, když řekl, jestliže se vzepřete tomuto Bohu, který vás tady, jak vidíte, utiskuje, vy sami sobě budete Bohem. Vy potřebujete jenom pozvednout sebevědomí a opřít se o sebe, spolehat na sebe. Vzpomínám si při jedné třídní zkoušce naší nejstarší dcery, když byla v prvé nebo v druhé třídě, mi učitelka říkala,
pane Boháčku, já jsem zjistila, že vy vedete děti k tomu, aby spolehali na Boha. My je tady učíme, aby spolehali na sebe. Chtěla mi říct, ono to nejde dohromady, učíte něco jiného než my. Ďábel se snaží, aby člověk v sobě vzbudil to, co v ráji chtěl ďábel, aby spolehal na sebe. Aby se zbouřil proti Pánu Bohu. Ale nedaří se mu schovat Spasitele světa před těmi, kteří ho hledají. A to je na tom všem to nejúžasnější. Prorok Jeremiáš 24:7, Hospodin skrze něho prohlásil velmi krásná slova. Dám jim srdce, aby mě poznali. Že já jsem Hospodin. Budou mým lidem a já jim budu Bohem, neboť se ke mně navrátí celým srdcem. Víte, a tady ďábel musí kapitulovat, protože Pán Ježíš Kristus má tu moc dát člověku srdce, které ho hledá a které touží po poznání. A to ve chvíli, kdy my si říkáme, co já zmůžu. Ano, ve chvíli, kdy my toužíme a modlíme se za to, Bůh může dát tomu a onomu, o kterém ani nesníš, srdce, které by ho hledalo. A předtím ďábel musí kapitulovat. On nemůže obstát před Boží moci, která hodlá a má moc dát srdce tomu a onomu, které by hledalo. Ďábel si nemůže nic udělat. Snaží se sebe víc, ale nemá možnost a nemá na vybranou, než přihlížet, jak každým dnem v srdcích mnoha lidí se rodí touha po poznání živého Boha. Ďáblovi schovávačky nezabírají. Ti, kdo touží po Bohu, zjišťují, že Bůh tu je. A že se k ním vlastně sklání ve své lásce. Dokonce ďábel musí v té své touze Ježíše před zraky lidí schovávat. A přitom všem být svědkem toho, jak Bůh dává lidem zaslíbení. Jeremiáš 29:13 říká, budete-li mne hledat, vy mě naleznete. Když se mě budete dotazovat celým srdcem. A ani s tím nemůže nic udělat. Člověk má zaslíbení, že pokud Pána Ježíše Krista, svého Spasitele, bude hledat celým srdcem a bude se dotazovat na jeho vůli, má jistotu, že ho nalezne. A ďábel s tím nemůže nic udělat. A to přes veškerou ďáblovou snahu v té či oné rodině vyvíjet po staletí. Víte, skutečně některé rodiny se pyšní tím, že u nich nikdo nikdy neměl nic společného s křesťanstvím. Setkal jsem se s takovými rodinami, kteří si říkají a chlubí se, kam až má mysl sahá, nikdo netoužil po Bohu. A ďábel si slibuje, že v té rodině, když má tak silné zázemí, když je tam tak silný kořen, že vlastně nikdo ani v budoucnu nezatouží. Myslí si, že to půjde dál a že ten provaz potáhne navzdory další generaci. Myslí si, že to je záruka pro budoucnost. Ale to je omyl. Víte, ďábel nejednou se dívá, jak tu ateistickou linii Bůh nabourává v mnoha rodinách. Tím, že úděl těch, kteří v ní začnou hledat Boha, mění. Musí si někdy ďábel říkat, jak je to možné. Tolik jsem nainvestoval do této rodiny, pro dědu a pro babičku a ejhle, vnuk se obrátil k Bohu. Nabourá linii. Slyšte i v tomto směru hlas Boží skrze Jeremiáše 29:14. Dám se vám poznat. Dám se vám i nalézt, je výrok Hospodinu. A teď to krásné, a změním váš úděl. Vnímejte, váš úděl, ďábel vám ho dal jasně. Zahynutí, věčné zahynutí. Kdežto já mám moc se ti dát nalézt a mám moc ti změnit úděl, a cituji dál, a zhromáždím vás ze všech pronárodů a ze všech míst. Je výrok Hospodinův a přivedu vás zpátky. My někdy to kážeme jenom ohledu na lid izraelský, který Pán Bůh zhromáždí ze všech úhlů světa do Izraele. Ale nebuďme na omylu. Já tady vidím Boží slovo, které mluví i o údělu těch, které ďábel nasměroval na úplně jiná místa. Já ti změním úděl a zhromáždím tě odkudkoliv
ze všech míst a přivedu tě zpátky ke svému milujícímu srdci. To je úžasné zaslíbení. A ďáblovi nezbývá nic, než přihlížet. Přihlížet, jak ti, kteří jak předurčil pro zahynutí, se shromažďují zpátky u svého otce. Přihlížet, jak se sklání před Bohem ti neznabozi, kteří se nikdy nemodlili. Jenom se dívá, jak je možné, že ten a onen se rozhodl pro Krista, že Bůh se mu dal nalézt. Někdy musí jenom přihlížet, jak Bůh mění úděl toho a onoho. Ano, Spasitel Ježíš Kristus nemůže být schován před těmi, kdo ho hledají. Stačí malá jiskřička a Bůh ji rozohní. A tak, bratři a sestry, buďme si toho vědomí a nech to povzbudí naše srdce. Nás tam vaši a vás tady v Kroměříži. I v této době, kdy se nám opravdu někdy zdá, že v oblasti misie je to zbytečné. Není. A nebude. Dokud bude trvat Boží milost, stále platí, že Ježíš Kristus nemůže být schován před nikým, kdo po něm zatouží. Celým srdcem. I kdyby si to přálo samotné peklo, jakože si to přeje. Boží milost mu to neumožní, aby toho docílil. V textu, který jsme si přečetli, to máme černé na bílém. I když samotný Ježíš nechtěl, aby to bylo zjeveno, že je v domě, nemohlo se to utajit. Protože Ježíš Kristus přišel, aby spasil všechno, co bylo zahynulo. A i když jeho tělo chtělo na chviličku, ať to nikdo neví, nebylo to možné. Chci, abyste viděli, jak mocná je Boží milost, jak mocná je Boží láska. Ježíše Krista nelze schovat na tomhle světě před těmi, kteří ho hledají. Nic Kristu nemůže stát v cestě. Je to úžasná zpráva, která nás má dnes ujistí v tom, že naše práce pro Pána a pro naše bližní v tomto směru, na tomto světě i v Kroměříži není marná. A tak buďme těmi jiskřičkami, které vzbudí touhu v srdcích lidí po Kristu. A pak to nechme na něm. On má moc změnit úděl, protože Kristus není možné, aby byl schován ani v této ateistické zemi. Půjdu dál. Pán Ježíš Kristus nemůže být schován ani v těch, kteří ho našli. Víte, i tady se ďábel snaží dělat svou práci. Vidíš to na tvém životě a já na svém. V tobě a ve mně. Ďábel chce Ježíše Krista schovat. V nás, kteří jsme poznali Ježíše Krista. Chce udělat nás schovávačkou Božího díla. Dělá vše proto, abychom se od našeho Boha lišili. Aby na nás nikdo nepoznal, že mu patříme. To je další obrovská investice nepřítele ďábla. Vedle toho, že nechce, aby ho poznali ostatní, nechce, aby ty, který ho poznal, si byl transparentní pro ostatní. Dělá všechno proto, aby si neodrážel ze svého života Krista. Chce, aby tvoje slovo, tvoje chování a tvoje jednání bylo stejné jako ostatních lidí kolem tebe. Aby nikdo nemohl si z tebe přečíst, že jsi Kristův následovník. A věřte mi, opakuji to znovu, do této své snahy ďábel investuje velké množství své síly. Větší, než si myslíš. Dovolím si říct, že ve dne v noci jsou jeho služebníci démoni v neustálém tlaku, které na nich tento pán tmy vyvíjí. A sice, aby smazali veškerou hranici, která je mezi tebou a světem. Mají za úkol dělat cokoliv, aby si, když vyjdeš a promluvíš, aby na tobě nebyl poznán Kristus. Když jsi ho tedy poznal a věříš s něho, tak běž tam na tu Moravcovou, běž, dělej tam, co chceš, prosím tě, ale až vyjdeš ven, ať to nikdo na tebe nepozná. Obrovská investice ze strany nepřítele ďábla. Chce, aby život křesťana nebyl ničím výjimečný. Aby vše, co děláme, aby bylo úplně stejné jako v případech lidí, kteří nepoznali Krista. A já se ptám, daří se mu to? Opravdu někdy lidé za celý rok, když s nimi pracujeme, neví, že jsme Kristovi? V mnoha případech se to daří. Jednoduše obrovská ďáblová snaha i dnes v tuto chvíli je, aby Ježíš Kristus zůstal schován v nás, kde mu patříme.
Ale i když nám se to tak jeví, a i když to bývá někdy tak, jak jsem řekl, že to vidět není, chci vám říct na základě písma, který jsme si četli, není to možné. Není to možné. Jestliže si poznal Ježíše Krista, není možné, aby v tobě zůstal skrytý. Není možné, aby si ty byl jeho schovávačkou. Kristus nepřišel do našeho života, abychom se stali pro něj nějakou boudou. Ale přišel proto, aby jsme byli transparentní, aby všichni, s kterými přijdeme do styku, aby na nás byl vidět. Ježíš Kristus v tobě a ve mně, pokud si ho poznal a přijal, nemůže být schován. Protože ve chvíli, kdy se člověk vydá Ježíši Kristu a uvěří v něho, se stává nové stvoření. A co říká apoštol Pavel 2. Korinským 5:17? Ten, kdo je v Kristu, je novým stvořením. A proč je novým stvořením? Pavel pokračuje. Protože to, co je staré, to v tu chvíli pominulo a hle, je tu nové. Jak chcete, aby nové bylo podobné starému? Jak to chcete udělat? Už jste se setkali s tím, aby nové auto bylo podobné starému? Představte si, koupíte si nové auto, přijedete s ním, většinou ho necháme chvíli před domem, že přece ho nebudeme dávat do garáže, ať ho vidí soused, když už tedy. Umíte si představit, že by soused vyšel a řekl by, co to je za herku? To je nové auto. To není možná ani na obrázku, aby nové bylo podobné starému. Stačí okamžik a i malé dítě rozpozná, že tohle je nové, tohle je staré. Stejně tak otázce oblečení. Teď se obracím na sestry. Setkali jste se s tím, že jste si něco koupili nového, značkového? A někdo by vám řekl, z kterého sekáče si vyšla? Ne, všichni vidí, že to je nové, je to prostě znát. I když reklamy nás vedou k tomu, že určité prací prášky, ty mají tu moc, ten rozdíl mezi starým a novým překryt, jenom jestli ho koupíte, není to pravda. Buď je to nové, nebo je to staré. Staré zůstane starým, nové zůstane novým. Jestliže jsme přijali Ježíše Krista a apoštol Pavel říká, staré pominulo, hle, je tu nové. A tak všichni, kdo to vidí, by měli říct, hele, tohle je nové. Však se podívejte na učeníky Ježíše Krista. Oni ničím nevynikali od ostatních lidí. Byli stejně jak v otázce oblečení, nosili stejné obuvy, zřejmě měli i stejné vlasy, účesy, tak jak se to tehdy nosilo, měli stejné chování, měli stejné zvyky, bydleli ve stejných domech, jako se tehdy bydlelo, ale Bible ve Skutcích apoštolských 4. kapitole píše, že když lidé viděli odvahu Petrovu a Janovu, zhledali, tady chci položit důraz na to, že začali hledat. Říkali si, že to jsou normální lidi. Vždyť vyrostli tady jako my. Když viděli jejich odvahu, vnímejte tu novotu života, tu proměnu, která tam nastala, začali hledat. Začali pátrat, co se to stalo, odkud to přišlo. A Bible říká, a zhledali, došli k tomu, že jsou to lidé neučení a prosti. To znamená, že začali pátrat po jejich školách. Řekli si, kde tohle to mohli nastudovat, odkud se to dostalo do jejich životu. A když pátrali po studium a potom, kde studovali, tak zjistili, že jsou to neučení lidé. Zjistili, že zatím školy nestojí. Že jsou to prostí, že nemají žádný rodokmen. A čteme, že žasli. Říkali si, to není možné. Teď tady bylo to staré auto, neprošlo generálkou, nikde jsme neviděli, kudy projelo, že se z ní stalo nové. Co se to stalo? Jednoduše ta proměna byla vidět. Ježíš Kristus v jejich životě nemohl být schován. Protože čteme dál, když pátrali a žasli, Bible říká, poznávali, takový dlouhodobý proces, že jsou to ti, kteří byli s Ježíšem Kristem. A řekli si, aha, takže ne školí, ne rodokmen, Ježíš Kristus se podepsal na jeho životě. Je to nový člověk. Ano, Ježíš Kristus, pokud se podepsal na tvém životě, pokud vstoupil do tvého srdce,
nemůže být schován u těch, kteří se na tebe dívají. A to dokonce ani tehdy, když si to budeš přát. Přichází chvíle, kdyby si raději nechtěl, aby někdo viděl, že jsi věřící. Já věřím, že jste to zažili. I právě mi jeden muž, který v době, kdy se promítal film Ježíš ve městech, spěchal rychle, aby nezameškal. Však víte, jak my křesťané jezdíme na poslední chvíli všude. Nepočítáme, že by nás to čím mohlo zastavit. A tak jel po dálnici velmi velikou rychlosti. Když tu chvíli ho zastaví policista, a on mi říká, v tu chvíli jsem si přál, aby se nedozvěděl, že jsem věřící člověk. Jenomže jak se to nedozví, když jsem měl plné auto Bibli. Všude vedlech, vzadu, a policista nakoukl, říká, moc dohromady to nejde s vaší jízdou, co? V tu chvíli říká, bych si přál, aby nikdo nevěděl, že patřím Kristu, protože se to na mě nepodepsalo. Neodrážel jsem ten obraz Ježíše Krista. Čteme tady, že všichni poznávali, že tihle lidé byli s Ježíšem. Podepsal se na jejich životě. Ale víte, že přišel den i v životě učeníka Petra, kdy si přál, aby nikdo nevěděl, že patří Kristu. Učeník Petr si jednoho dne na dvoře nejvyššího kněze přál, aby vypadal jak ateista. Stál tam u ohně a podle toho se choval. Víte, když ještě chcete, aby bylo na vás vidět, že jste ateista, když chcete, aby na vás bylo vidět, že opravdu jste taky jako jeden z nich, když do toho dáte ještě tu svoji hereckou fantazii, myslíte si, že to nikdo nebude poznat. Jenomže ono mu to moc nešlo. Petr tam chodil po dvoře a choval se jako člověk, který Krista nikdy neviděl. Jenže ono se to nedalo schovat. Chtěl schovat Krista v sobě, ale nešlo to. Protože lidé to poznali. Pozor, neučení lidé. Nepoznali to nikdo s fakultou, nepoznal to nějaký Pilát nebo Herodes, ale čteme, že nějaká služka, která možná neuměla ani číst a psát, se podívala na Petra a ty říká, ty jsi taky z nich, že? A on, ne. Ale ano, ne. Já jsem ho nikdy neviděl, já jsem ho nikdy neslyšel. Petr se snaží schovat Krista v sobě. Na to 26:73 služka mu řekla, jistě ty jsi jeden z nich, nelži chlapče, já to poznám podle tvé řeči. Ekumenický překlad říká, tvá řeč tě prozrazuje, že jsi s ním chodil. Co mi tady věsíš buliky na nos? Na co si to, chlapče, hraješ? Vždyť já vím, že chodíš do kostela. Já jsem byl včera v kině. A ráno jsi byl kde? Tak ráno jsem, tam jsme měli takovou, jako jsme zpívali. Ty jsi byl v kostele? Ne, vždyť já to vím, já to na tobě poznám. Bratři a sestry, jsme si toho vědomí, že my, kdo jsme uvěřili, nechali se pokřtít, že jsme podobní Ježíši Kristu? Nebo jim se říct i vizuálně? Nebo myslíte, že ne? Že lidé to poznají na našem chování a ne na naší tváři? Kdy jindy bychom se podobali tomu božímu obrazu, než tehdy, když jsme přijali jeho vůli pro svůj život? Položme si tuhle otázku. Je pravda, že Bůh nás stvořil ke svému obrazu všechny lidi. Ale kdy se mu člověk podobá více než tehdy, když přijme Krista do svého života, než tehdy, když Duch Svatý si udělá v nás svůj chrám a zapečetí nás pro den vykoupení. Kdy jindy se mu chceš podobat víc než tehdy. To musí být vidět na tvé tváři. Ano, naše tváře se podobají tváři Ježíše Krista. Proto jsou křesťanská děvčata tak krásná. Proto je o mé dcery takový zájem. Vás to čeká. Lidé si slibují, že to uvidí v tváři.
Ty, kdo patří Ježíši Kristu, ty se podobají Božímu synu víc, než si myslíte. Ty seš podoben Ježíši Kristu víc, než si myslíš, protože on je v tobě. Staré zmizelo. Všechno, co nás tak nějak poznamenalo, zmizelo. Je tam Ježíš Kristus. Víte, před rokem přišla mezi nás středoškolská učitelka z Ažského gymnázia. Šla dáma, které jsme se lekli, táhla z ní alkohol. Kdybyste ji viděli dneska, tak v ní uvidíte Krista. Přišel tam člověk, kterému se bál podívat do obličeje. Dneska je to rozjářený obličej znovu zrozeného člověka. Říkala, chodila jsem opila na hodiny. Čekala jsem, kdy který žák zavolá na mě policii. Sedla jsem za volant opila. Bylo otázka času, kdy přijdu o řidičák. Přišla jsem o manžela, byla otázka času, kdy si sáhnu na život. Hromádka neštěstí. Dneska je podobná Kristu. Každý, kdo ji potká, říká, co se s tebou stalo. Psychiatrička říká, co se s vámi stalo. Že už vám nemusím dávat léky. Podepsal s vámi Kristus. Co to je s tvou tváří? Ta je úplně jiná. Podepsal s vámi Kristus. Protože vše, na co se podíváte, u člověka, který přijal Krista, je čisté a svaté. A kdybyste měli možnost vybrat mezi čistým a zašpiněným obličením, čemu dáte přednost? Stejně tak boty, ve kterých se vám chodí lépe, o autu nemluvě. Natož o ženách. Víte, někdy mě zaujíme v televizi pátrací relaci, popis žen, když nějakou hledají, tak tam občas je řečeno, působila zanedbaným dojmem. Pátráme po ženě, která působila zanedbaným dojmem. Buďme upřímní, kdo by měl zájem o ženu, která působí zanedbaným dojmem. A tak nezapomeň Pána Ježíše Krista. V nás nelze schovat, protože nepůsobíš zanedbaným dojmem. On tam buď je a tak působíš spořádaně, anebo tam není. Pokud tam je, pak si mu podoben. Pak mluvíš jako on, pak je tam to stejné nářečí. Chováš se jako on, máš stejné záliby jako on a nikdy bys nešel tam, kam nechodí on. Jeden boží služebník prohlásil dokonce o křesťanech, oni voní jinak než ateisté. Přemýšleli jste někdy o tom, že voníte jinak než ateista, i když máte stejnou voňavku? Voníme jinak. Poláci by řekli, nějak páchněme, než nevěřící. Je to přehnané, co myslíte? Je to přehnané, že voním jinak než ateista? Není to přehnané, protože kdo je v Kristu, ten je nové stvoření, je příjemnou vůní Božímu beránku. Co je nové? Voní novotou. Mnozí lidé, kteří přijdou k nám do Ašech a vyjdou do modlitebny, to je pomalu 2 roky, už je to 2 roky, co jsme otevřeli, a je tam vyjdou a říká, tady to voní novotou. Kdokoliv nahlédne do tvého života, kdokoliv s tebou promluví, měl by cítit novotu. A já věřím, že nikdo z nás zůstanu stále u auta. Máš-li nové auto, nechceš dát všem najevo, že vypadá ojezděně. Neřekneš si, ušpiním ho, jenom aby ostatní viděli, že není nové. To neděláme, naopak, lištíme si ho. Stejně tak každodenní život tvůj a můj měl by být jasným důkazem toho, že je čistý, že je svatý a že v něm Ježíš Kristus králuje. Možná se ale nyní sami sebe ptáte, a jak to, že v životech některých křesťanů to nelze definovat? Jak to, že, jak mi řekl jeden mladík, v uvozovkách křesťan, na střední škole nikdo nezjistil, že jsem věřící. Jak je to možné? Já vám řeknu jak. Schovat nemůžete to, co tam není. Pokud necítíte svěžest, necítíte tu vůni,
necítíte Krista, pak tam není. A toho lze schovat. To, co tady není, můžu klidně schovat. Protože tam není. Ale pokud to tam je, pak to schovat nemůžeš. A já si přeji z celého srdce, aby v mém i vašem životě tam Ježíš Kristus byl. Ten, který nejde schovat. A i když ho občas zarmoutíme, i když občas upadneme, abychom se vrátili zpátky. Aby nás možná i ty služky, možná i ty uklízečky v práci nebo ve škole řekli, nechovaj se jako křesťan. Vím, že tam chodíš, ale nechovaj se tam. A uklízečka, služka Petra, učeníka Petra, vrátila zpátky do kolejí, ve kterých ho měl Kristus. Ta ho donutila, aby šel plakat. Když by Pán poslal takový lidi, i z řad ateistů, aby nám připomněli, kdo jsme, protože Krista v nás schovat nelze. A tak se o to ani nepokoušejme. A budu končit třetím bodem, u kterého se krátce pozastavím. Pán Ježíš Kristus nemůže být schován ani těmi, kdo ho vehementně odmítají. I když myslím, že i v tomto směru ďábel vede obrovskou kampaň. Jistě víme, že ti, kteří se o Boha nezajímají, jsou pro ďábla užiteční, ale nikdy ne natolik, jako ti, kdo Boha odmítají, kdo se mu vzpírají a kdo proti němu útočí. Se totiž Pánu protiví, škodí Božímu dílu. A my si někdy říkáme, tak tito lidé Ježíše Krista schovají. Není to pravda. Ani ti, kteří ho lid pomlouvají. Ani ti, kteří naslouchají kázáním a tvrdým postavem, dávají najevo, že to je neoslovuje a že je to neoslovující a že je to zbytečné. Ďábel si slibuje, že skryje Ježíše Krista, spasitele světa. Já chci říct v závěru tohoto kázání, že i toto je omyl. Ani ti, kteří se bouří proti Ježíši Kristu, ani ti, kteří proti němu útočí, ani ti, kteří nám říkají, že jsou tady zbyteční a že to stejně jednou půjde do kopru, nemají pravdu. Ježíš Kristus, i když si to přál, v tomto světě, kolik je tu Boží milost, nemůže být schován ani v srdcích těch, kteří ho odmítají a vzpírají se mu. Všimněte si toho v tom směru, který Bůh nám ukázal u Jeremiáše 65:1. Dal jsem odpověď těm, kteří se neptali. Tohle mě fascinuje. Neptal jsem se na Boha, bylo mi jedno, co říká. Já jsem mu dal odpověď. Tomu, kdo se mě neptal, tomu, kdo mě ignoroval, tomu, kdo se mi vzpíral, dal jsem mu odpověď. A teď to krásný. A dal jsem se nalézt i těm, kdo mě nehledali. My někdy říkáme, Pán Ježíš se dává nalézt pouze těm, kteří ho hledají celým srdcem. A Ježíš říká, já jsem se dal nalézt i těm, kdo mě nehledal. Kdo opravdu na mě kašlal, dal jsem se jí nalézt. Jestli mě přijal, nebo ne, to je věc jiná. Ale já jsem mu jasně ukázal. Když pak čteme epištolu Židům, víme, že kam se podíváme, tam Bůh je. Dal jsem se nalézt i těm, kdo mě nehledal. Řekl jsem, cituji, hele, tady jsem tady. A to dokonce pro národu, který nevzýval mé jméno. Já tam vidím Českou republiku. Nechce mě, neuznává mě, protiví se mi, vysmívá se mi. Dal jsem se jí nalézt. Tady jsem, řekl jsem tady. Jsem tady, i když nezýváš mé jméno. Jsem tady. Mě nemůžeš schovat. I těm nejtvrdším ateistům jsem řekl a říkám dnes, jsem tady a budu tady. Apoštol Pavel to vyjádřil v epištole Filipským naprosto jasně v 2. kapitole v 10. verši. Proto ho Bůh vyvýšil nade vše. Mějte i na tvrdost člověka, na tvrdé srdce. Vyvýšil Bůh nade vše. A dal mu jméno nad každé jméno. Nad všechna jména všech těch, kteří se protiví. A to proto, aby se před jménem Ježíšovým sklonilo každé koleno. Mějte i toho, kdo se nejvíc protiví na nebi, na zemi i pod zemi. Nemáš kam utéct. Nemůžeš se před ním schovat ani jeho. I kolena těch, kdo mě odmítají. Všichni se skloní před tímto jménem. Ano, přijde den, který ukáže, že Ježíš Kristus nemohl být schován ani v životech těch, kteří vlastně každým dnem tou svou zatvrzelosti dávají najevo, že Boha nelze vyhnat člověka. Rád bych proto zakončil tohle kázání vděčnosti za Spasitele, který nemůže být schován. Je to důkaz toho, že dodnes čeká s otevřenou náručí, aby přijal každého takového, jaký je. A tam, kde je. Je to Spasitel, který v přísloví 8:17 i dnes prohlašuje: já miluji ty, kdo mě milují, a ty, kdo mě za úsvitu hledají, to po mně zatouží, ty mě naleznou. A tak díky, Pane Ježíši Kriste, za tuto úžasnou výsadu, kterou si nám i dnes připomněl.